Jenny van Alana, toho předvádí Lenka Pasternaková. Dále máme na ruce dalšího řemečka, J. van Alana s Kateřinou Švinovskou, asi pravděpodobně, to bude. No a pod sedlem zde máme, vážení přátelé, listu Lucy s malou Kristýnkou Hájkovou. A takto, jak vidíte, se účastnili před malou chvílí na venkovním kolbišti příležitosti národního šampionátu šotlandských bojí speciální výstavní třídy Lídrej a obsadili v těžké konkurenci 3. místo. Tak tím zatleskejte. Dále na ruce zde řemečka Nikola předvádí Andrej Hájek. A pak tady máme ještě Mika s Anem.